Takže, než úplně začneme, tak se vám představím něco o mně. Moje nejoblíbenější jazyky na testování jsou Python a JavaScript. Na vývoje to pak Java. Nástroje, které mám hrozně rád, je to GitHub, Robot Framework, GitLab, Docker. Kdo nemá rád dneska Docker, všichni milujeme Docker. A kde existuju, můžete mě najít na LinkedInu nebo na GitHubu. A to, kde existuju, říkám z toho důvodu, že občas mi lidi třeba říkají, hele, ty jsi nám to ukázal moc jako high level nebo povrchově. Měl bych dotaz na třeba, já nevím, na nějaký větší detail, třeba to, jak něco rozjet v Dockeru, jak něco rozjet na GitLabu, jak to chci sešroubovat dohromady. Není problém, můžete mi napsat na LinkedIn, nebo mi můžete dát vidět přes Tessenu. Myslím, že Tessena tam má i nějaký formulář. A to by, když tak věděl Marcel, který vám to možná pak potvrdí v chatu. A pak už není problém na nějaký schůze, na čemkoliv. Moje zkušenosti, které by vás měly zajímat, teď to vlastně už byly 2 roky, co jsem v Tessině. A předtím jsem třeba dělal pro takovou small indie company Riot Games Wrenchmana. To byl dobrovolník na fóru, kde jsem pomáhal lidem s jejich technickými problémama a spadalo tam pod to i testování. Občasně nějaký testování verzí, které se na vydávaly. Tak, než úplně ještě začneme, tak bych všechny poprosil, aby si stlumili mikrofony. Viděl jsem, že všichni jste stlumený, takže by to asi teď problém být neměl. Jak pokládat dotazy? Není nás tu moc, tak já si troufnu říct, že bych to mohl zvládat, stíhat, koukat na to, kdo zvedne pacičku. Po případě mi můžete rovnou napsat do chatu, já se budu pokoušet odpovídat rovnou, anebo samozřejmě pak na konci, jako vždycky, nechávám prostor na dotazy. Obsah tohohle webináře bude nějaký základní úvod do testování PDF, bude tam rychlej úvod do Robot Frameworku, PyMu PDF, což je knihovna, pomocí které můžete testovat PDFka, byť k tomu neslouží, ona slouží jenom ke čtení PDF, tak doufám, že se vám bude líbit to, jak jsme to vyřešili. A rovnou taky řeknu, proč jsme si vybrali tyhle ty dva nástroje, protože tady tenhle ten webinář se bude opírat o nějakou mou osobní zkušenost z projektu, kde jsem pomáhal právě s tímhle s tím testováním. Kvůli NDAčku nemůžu říct, kde to bylo, ani nemůžu ukázat nějaký ty dokumenty, takže mám náhradní řešení, snad vás zaujme. A budu to je teda ještě říkat, jak testovat teda PDFka pomocí Robot Frameworku a samozřejmě logicky demo, protože bez dema podle mě to je jenom pak suchá teorie, která nikoho nebaví. Rád bych upozornil, že jsme v 21. století, takže očekávám hejty, ty jsou všude přítomné a rovnou říkám, že všechny názory, které tady říkám, jsou jen moje a osobní. Je to nějaký můj osobní náhled na věc a můžete s tím souhlasit, nesouhlasit. Rád si vyslechnu jakékoliv jiné názory na to, co třeba tady budu říkat. V případě, kdybych říkal nějakou blbost, co se klidně může stát. Já jsem se díval na záznam mýho jednoho webináře a říkal jsem tam blbost ohledně Dockeru, to je jedno. Já jsem tam špatně řekl o napojení kernelu, byť to sem teď nepatří, jak na to upozorňuji. Klidně mě na to upozorněte, a ne, že mi napíšete o měsíc později do zprávy, jo. Tak rád budu, když mi upozorníte už hned tady. Tak, základní nastavení problému, které máme dneska s PDFkama. Všichni asi známe PDFka. Co moc nevíme, je to, že nějaký pán John Vernock, kterého teď můžete vidět, je vymyslel, tuším, že už někdy jako v 80. letech, protože PDFko, když ho píšete nebo když se vytváří, tak je vlastně navrhnutý na PostScriptu, což je programovací jazyk, který je z 82. Může za něj i tenhle ten pán, ještě s nějakou další partou lidí. A kvůli tomu, jak je to starý, a vzhledem k tomu, že vlastně ISO na PDF bylo vytvořený až v roce 2008, tak se můžeme setkat se spoustou problémů, který nás ohledně PDF trápí. A tyhle ty problémy, ty my jsme měli na našem projektu a proto tu mám teď super GIF s Homerem Simpsonem a doufám, že se teď tváříte stejně, to je zajímavý, to PDF už je tady tak dlouho. A jak se běžně testuje PDF-ko? PDF-ko v dnešní době většinou funguje tak, že máme bandu manuálu, kdy prostě tester má šablonu, dejme tomu ve Wordu nebo Notepadu v horším případě, a on kontroluje jednak u jedný, že mu to PDF-ko sedí. Napravo můžete vědět nějaký daňový přiznání a dejte tomu, že mu dáte takový na to PDF-ko, on ho zkontroluje a řekne, jo, jasně, finanční měst, úřad pro Prahu, blablabla, ukazuje to všechno správně. Ale
problém je u manuálu jako u všech, že prostě, když máte haldu textu, protože to daňový přiznání je ještě docela hezky strukturovaný text. A většinou, když někde podepisujete smlouvu, tak víte, že to je hromada textu, kterou většinou jako lidi nečtou, i když by měli, ale nečtou. A teď si představte, že vy jako manuál fakt poctivě budete číst ty řádky. Jo. To se prostě dít nebude, zvlášť když to budete testovat po 150. Takže k tomu začaly vznikat nějaký skripty, většinou ty skripty projíždí to PDFko a hledají daný výraz. Takže vydáte, hele, zjistí mi nebo ověř mi, že v tom PDFku se nachází přiznání, že se tam nachází věta údaje o poplatníkovi a tak dál. To na jednu stranu vám ověří, že se tam ten řetězec vyskytuje, těch znaků, ale neověřuje vám to, že se vyskytuje na správné pozici, ideálně ne na správné pozici, ale na správné stránce, ideálně na správné pozici a ještě v nějakým správným fontu, bez nějakých chyb, ať už jako změny barvy, změny fontu, že by tam může blbnout třeba i UTF-ko, osmička, jak je to vlastně formátování, že to může šoupnout doleva, doprava a tak dál. Teď to vám to asi neověří. A pak máme ještě takzvané porovnávání PDF 1:1. To znamená, že vezmeme PDF-ko, porovnáváme ho ku druhému PDF-ku a jenom zkontrolujeme, že tam není žádná odchylka, ale zase bereme to jakoby z nějaký šablony, většinou z nějaký XML-ka a zase nemůžeme tím otestovat všechny ty případy. A to byl ten problém, ke kterému my jsme se asi dostali u našeho zákazníka. A to bylo o tom, že některé PDF-ka totiž můžou být, to co jak vy teď vidíte, tak oni můžou být vygenerovaný tak, že k ním nejde přistupovat pomocí skriptu. Protože zase, jak už jsem předtím říkal, máme to tady už nějakých, no je to o 10 let starší než já, to PDF-ko. Takže nějakých 38 let, tady už máme PDF-ka. A vzhledem k tomu, že to bylo až v roce 2008 pomocí nějakého ISA udělaný, tak vy se častokrát setkáte s tím, že máme nějaký archaický systém, který ty PDF-ka generuje. A generuje nějak podivně, většinou jsou to aplikace v Delphi. Pokud chcete testovat aplikaci v Delphi, většinou říkám, utíkejte. A tyhle ty aplikace vám to vytvoří tak, že jen málo která knihovna ho vůbec dokáže otevřít ten soubor, na to z něj číst validní data. Takže většinou se vám zobrazí soubor není ke čtení, nebo soubor neexistuje, nebo soubor není PDF a podobně. To byl ten náš případ, který my jsme řešili. A navíc my jsme ještě potřebovali i kontrolovat správnou polohu textu, že to správně vypadá, protože to byly smlouvy právnické, byly tam nějaký formuláře a tak dále. Takže my jsme tady to všechno museli kontrolovat. A další problém byl ten, že jsme tam měli obří množství PDF. A to znamená to, že ten formulář mohl mít milion různých variant. Milion ne, ale dejme tomu, že jich bylo nějakých 200-300 variant na jeden formulář. A těch formulářů tam bylo obří množství. My jsme se dostávali nějakých 1000 kombinací nebo nakolik, možná i víc. Ono se to potom, že samozřejmě scaluje. Takže to byl ten náš největší problém. Protože my jsme vlastně doteďka to testovali manuálové, tam byl problém té nespolehlivosti. Ale my jsme nemohli používat ani to hledání řetězce kvůli špatně nagenerovanému PDFku a porovnávání PDF jinak u jedina vlastně zase neřešilo ty chyby, kterými jsme potřebovali odhalovat. A tady to je ten nejčastější problém, který se vyskytuje, který já jsem jako zažil. Už jsem testoval nejen jeden projekt, ale i pár jiných PDFek. Tak tady to je jako ten nejčastější problém, se kterým se lidi setkávají. Že nemůžou vlastně kontrolovat kompletně to PDFko, takže vy pak nemůžete ani 100% za to ručit, že to je jako, že to PDF splňuje nějaké základní normy. Většinou to teda pak funguje tak, že máme takhle dvě PDFka, které mají mezi sebou různé rozdíly. Můžete vidět, že uprostřed je nějaký údaj o poplatníkovi, tak je tam název poplatníka, tak nalevo není vyplněný a napravo je vyplněný. Vlastně tady to vy byste měli kontrolovat buď manuálně, anebo pomocí té knihovny. A když to budete mít poškození, tak to těžko zkontrolujete. A teď mi došlo, že já jsem se vás nezeptal úspěšně. Protože mi to zmizelo, ten slide. O vás, jestli víte něco o robot frameworku, ale já to prostě projedu, protože se nechci vracet po 15 minutách mluvení. Takže
Proč jsme si vybrali Robot Framework? A za prvý je open source, a šlo ho kdykoliv doplnit vlastním kódem, má širokou komunitu. Je navíc free, každá větší firma má ráda, když jí dodáte něco, co je zadarmo. A byl tam hrozně rychlý vývoj testu, což je věc, na kterou oni hodně tlačili a na kterou si často tlačí. Plus tam máte rychlej onboarding. Reporting pak už jsme brali jako třešničku na dortu, protože ono Robot Framework má v sobě už připravený nějaký HTML report, ale my jsme ho rovnou pak už mohli integrovat do Jiry a dalších nástrojů okolo. A co bylo ještě ten rozhodující faktor pro Robot Framework, byl to, že my ho můžeme škálovat, že jsme s tím nemuseli testovat jenom frontend a robot, jenom ty PDFka. My jsme s tím chtěli testovat potom i další, třeba mobily se s tím dají testovat. Já krom IoT jsem testoval s Robot Frameworkem už asi všechno. A myslím si, že na IoT je nějaká knihovna. Jak funguje, jak je to praktický, to nevím, ale vím, že nějaká knihovna je, že se mi tuhle zahlídnul na GitHubu. Proto jsme si vybrali teda Robot Framework. Vyhovoval všem našim potřebám, navíc my jsme neseděli s žádnýma vývojářema, jo? To byl klasický waterfall, kde jste poslední. Takže šance, že bych psal kód v JavaScriptu a pak šel za tím vývojářem a ukázal mu ho a on by se ho převzal a používal ty testy, to jako vůbec, jo? To se na waterfallu nestává tohle. Zvlášť, když ještě vám outsourcujou práci do Indie, tak to jako se vůbec nestane. A Robot Framework, ta test flow v něm, funguje tak, že máte nějaký test suity, ty vám nastaví browsery, hodnoty a spustí vám to ty test casey, který máte v té dané test suite. Pro nás to bude zkontrolují PDF, že najdi PDF, najdi mi v tom, že tam je ten text na těch a těch souřadnicích a ověř, že ten text, který na těch souřadnicích je, že odpovídá tomu, co tam má být. Tohle test case pak má v sobě tyhle ty stepy. Najdi to PDF, spust to PDF, otevři to PDF, najdi tam tyhle ty věci. Tyhle ty stepy se v Robot Frameworku nazývají keywords a tyhle ty keywords pak právě vykonávají ty vaše požadavky. A ukázka kódu, jak potom vypadá v Robot Frameworku, já to pak budu ukazovat i v demíčku, ale kdyby tady byl někdo, kdo se s Robot Frameworkem nesetkal, tak aby měl aspoň nějaký základ. Nahoře vždycky máte nastavení, máte tam jednoduchý nadpis v dokumentaci, máte tam nějaký soubory, který tam importujeme, na schválích to mám tolik, aby to bylo hezky vidět. Potom máme test case, to je myslím si každému jasný, a uvnitř v té test case máte keywordy, a ty keywordy právě dělají, co my chceme. Že tady třeba mám keywordu Star Web Browser, tam je vždycky otevře webový browser na nějaký stránce, který jsem mu nastavil. Můžeme ještě dát i proměnné do toho souboru. Proměny jsou většinou ve vedlejším souboru, to pak uvidíte v tom mém demo, ale tady jsem to dal, aby to bylo hezky viditelné, abyste to všichni viděli, jak to vypadá. Tak, já se ještě zeptám, je všechno zatím jasný? Jestli jsem něco opomněl, tak se klidně ptejte, protože máme jenom hodinku, tak já se snažím jet trochu rychlejc. Jo, tak to vypadá, že nikdo se nehlásí, nebo aspoň nevidím od nikoho pacičku, tak já pojedu dál. Pymo PDF, co to je? Máme nějakou knihovnu Mio PDF, je docela známá, je napsaná v C++, a plus používá, myslím, že tam má i někde nějaké nízkourovňové programování. Co je důležité, je to, že ta new PDF je open source, takže ji částečně vytvořili v wrapper, který s ní funguje, to se jmenuje PyMewPDF. Je to Pythonová verze toho new PDF a vlastně s ní komunikujete pomocí Pythonu s tou knihovnou. Je open sourceová, je free. Vzhledem k tomu, že je open sourceová, tak má velkou komunitu, opravdu velmi velikou. Obří výhoda téhle knihovny je ta, že když vy máte spoustu různých knihoven v Pythonu na testování PDFek, ale spousta z nich častokrát funguje tak, že si musíte přímo nainstalovat nějaký program, musíte mít, nebo musíte jít třeba Adobe a tak dál v počítači. To Pymo PDF funguje tak, že tady to vůbec není třeba. Vy si dáte jenom pip install
tady tu knihovnu, nainstalujete si a už ji můžete importovat. A vzhledem k tomu, že my jsme tyhle testy chtěli provádět i v DevOpsu, tak jsme si řekli, tady ta knihovna je pro nás skvělá, tu chceme používat, navíc je velmi rychlá, má velmi jednoduchou dokumentaci a díky tomu, že je to vlastně wrapper na tu knihovnu New PDF, tak je to Python a Python se velmi jednoduše integruje do robot frameworku, protože jsem to nezmínil, pokud nevíte, robot framework je založený na Pythonu. A ve chvíli, kdy my nemůžeme přistupovat k těm PDFkům, protože, jak už jsem předtím říkal, můžou být nějak podivně dogenerovaný, tak my jsme potřebovali vyřešit ten problém, že s žádným programem jsme se k ním nemohli dostat. Tak jsme vzali takzvaný OCR, to je, jak to říct, co nejjednodušeji. Je to AI, který vám dokáže z obrázku přečíst text. Je to test, jmenuje se to Tesseract, je to od Google, těch služeb je víc. Od Google opět je to open sourceový, takže většinou, když je to open source, jak to častokrát bývá, i free. Má obří širokou komunitu, Google se o to stará a spousta zase teď říká, ty brďo, pod tím se nikdy nesetkal. Většina z vás se s tím setkala, když třeba dneska už spousta programů, když skenujete knížky nebo máte nějaký převod obrázků na text, tak většinou je to postavený právě na Tesseractu. Tesseract má obří výhodu a to tu, že vy, když si vytvoříte dostatek prezenčních vzorků, tak vy můžete naučit ten Tesseract i další fonty, další jazyky. On umí češtinu v základu, ale samozřejmě, když si pak budete mít nějaký speciální font nebo něco, co on nemusí znát, tak si vytvoříte nějakou širší sbírku vzorků, ten Tesseract to naučíte a díky tomu si můžete to svý OCR, to čtení toho textu z obrázku nebo z PDFka v našem případě, si můžete přímo uspůsobit sobě. Většinou se tady to týká nějakých číslovek, kde různý fonty to zobrazují různě. Navíc je to AI, takže to zní hrozně sexy a většina manažerů na to reaguje velmi pozitivně, protože se cítí, že dělají něco moderního. Zapojení knihoven do robot frameworku, jak to funguje? A většinou to máte nějaký robot framework, který má v sobě nějakou sbírku těch test caseů, keywordů, ty něco dělají. U nás to fungovalo tak, že jsme nalevo můžete vidět PDFko. Si zapnu laserový ukazovátko. Tady můžete vidět, doufám, že mě vidíte. Tak, laserový ukazovátko. Tady nalevo můžete vidět ten soubor, ten PDFkovej, který nám šel do robot frameworku, robot framework ho přechroustal a vyhodil nám to nějaký report. Aby nám to přechroustal, to PDFko, tak my jsme použili v Pythonu teda ten skript a ta zapojení knihoven jiných, než který už má v sobě robot framework, funguje tak, že vy v Pythonu si napíšete, co ta funkce má dělat a pak už jenom jednoduše naimportujete do robot frameworku. My jsme potřebovali řešit dvě věci. První byla Tesseract OCR, to bylo, když se to PDF-ko blbě dogenerovalo a potřebovali jsme právě číst ten text, tak jsme použili Tesseract OCR, to je to čtení z těch obrázků, a pak jsme použili, když se to PDF-ko dobře dogenerovalo, že jsme ho mohli číst, protože tam z nějakého důvodu byly 2-3 systémy, které generovaly různý PDF-ka, záleželo na tom, co to bylo za žádost, co to bylo za formulář, za smlouvu. A když to generoval ten novější systém, tak jsme mohli používat tady ten balíček programu a to je OpenCV, Scikit a NumPy plus samozřejmě PyMU PDF, který tady teda nemám. PyMU PDF je knihovna, která funguje samostatně a tyhle ty knihovny, které tady vidíte, tak ty jsou taky ke čtení obrázku, pak používáme. Příklad vám pak ukážu, jaký je rozdíl mezi tímhle s tím čtením a tím OCR. Tak, integrace potom samotná v tom v robot frameworku vypadá tak, že vy máte napsanou nějakou svou metodu v Pythonu, co to má dělat a nazvete si třeba compare image a tu integraci do robot frameworku vypadá tak, že pak vy jen do keywordy napíšete compare images plus samozřejmě ty argumenty nebo parametry, které vidíte tady, tak ty pak vy za to musíte dodat. Tak, já rovnou přejdu na demo, ať vás tady neodudím k smrti prezentací. A ještě se zeptám, než budeme pokračovat, jestli jsou nějaké dotazy k teorii.
Buď jsem geniální učitel, anebo mě nikdo neposlouchá. Jseš geniální učitel. Se přichází k první verzi. To se mi líbí, to jsem si měl nahrát a vždycky, když budu smutnej, tak si to budu pouštět, když budu plakat ve sprše. Marcel to nahrává, tak potom můžeš určitě. Dobře. OK, a takže ještě, já nevím, jestli jsem to zmínil, všechno, co tady ukazuju, jako vždycky, já miluji open source, sam se zapoju do vývoje open source a doplňuji některé knihovny na GitHubu. Všechny tyhle kody můžete najít na GitHubu, ne teda pod mým GitHubem, byť tam část WatchUI vzniká, ale tu hlavní verzi, kterou můžete najít toho kódu, který tady teď vám budu ukazovat, včetně toho porovnávání a tak dále, rovnou k použití, najdete pod GitHubem Teseny, Tesena Smart Testing, pak vám to tady i ukážu a samozřejmě pošlu vám odkaz do chatu po skončení. Tak, máme tady nějaké testy na tu knihovnu, proto byste pochopili, my když jsme si napsali ty funkce a tak dále, tak jsme implementovali do knihovny, která se jmenuje WatchUI. Je to taková menší pythonácká knihovna, kterou můžete velmi jednoduše naimportovat, než když dáte pip install, stáhnete si ji k sobě a pak už jenom importujete pomocí, já to mám tady kvůli testům, jo, ale stačí pak dát už jen library a tady dáte WatchUI a máte ji k sobě naimportovanou. To, co já tady ukazuju, tady nahoře to library a tady nás tu cestu k tomu souboru, je to kvůli tomu, že já vám chci ukázat, jak vypadá integrace nějakého skriptu do robot frameworku. Vy si napíšete tady v Pythonu nějakou svou funkci, třeba compare screen. A ten soubor máte uložený tady, nějak si tu složku pojmenujete, jak chcete. Tady máte to WatchUI, tak se jmenuje ten můj soubor. A já si do těch svých testů v tom robot frameworku chci vložit ten svůj skript. Tak tady dám jenom dvě tečky, protože jdu nahoru o složky. WatchUI, WatchUI PI, .py, jako Python. A tady se mi tam doimportují všechny tyhle funkce, které tady vidíte. Krom initu. Jo, init je inicializace v Pythonu. Tak, a pak teda tady nahoře můžete vidět nějakou dokumentaci. To jsem taky nezmínil, ale vím, že jestli je třeba tady nějaký manažer, tak by to asi ocenil na maximum. Robot framework, když si ke každému keywordu, který vy vytváříte, si napíšete takhle z documentation a dáte si tam popis toho keywordu, tak robot framework sobě rovnou nese nástroj, který vygeneruje tu dokumentaci. Vy to můžete zapojit do DevOpsu. Takže když vám jednou za den lidi napušujou kód do někam, třeba do repozitáře a vy máte na to napojený Jenkins, GitLab, GitHub, tak v tu chvilku se vám může spustit na DevOpsu nějaký node nebo jobs, který vám vytvoří tu dokumentaci, automaticky vám ji nahraje kam na server, takže vám, když pak přijde nějaký nováček, tak vy mu řeknete, hele, funguje to tak a tak, tady máš dokumentaci a můžeš fungovat sám za sebe. To byl taky jeden z rozhodujících faktorů, protože my jsme nevěděli, jak dlouho tam budeme a nevěděli jsme, jak rychle se tam ty lidi budou rotovat, ale věděli jsme, že do toho bude chtít určitě koukat biznis. A takže to byl taky jeden z důvodů, proč jsme si zvolili ten robot framework. Tak, k porovnávání PDF, když budete na GitHub a chtěli byste používat kód, který já tady mám tu spoustu testů, je to kvůli tomu, že ta knihovna není určená jenom na čtení textu, ona umí i porovnávat obrázky, umí porovnávat i vaši webovou stránku vůči tomu, jak funguje. Víc si pak můžete dočíst tam, jsme tu ohledně těch PDF-ek. K PDF-kám se váže, můžete si to tady přečíst, test case 06. A ten má v sobě několik keywordů. Jak to funguje? Mám tady nějaký create image. V tom create image, v tomhle z tom keywordu, mám zabalený funkce PyMule PDF. Já si přejdu teda do souboru, kde to mám napsaný, jmenuje se to create image. Tak se ho tady najdem a mám ten create image mi vytvoří z PDFka obrázek. A takže tady to můžete vidět, je to nějaký keyword PDF to image. Mám tu cestu k původnímu PDFku, jak se ten obrázek má jmenovat a složku, do které chci ten obrázek vyexportovat. Když bych si to teda hledal pak tady v tom skriptu a v tom Pythonem, co máme napsané,
Tak, já to trochu beru, že s tím, že třeba i naučím někoho psát jakoby vlastně nebo importovat vlastní knihovny do robot frameworku. Já bych to tady složitě nedohledával. Tak já se jenom podívám PDF to image. Jo, on se to vypadá. Je to vlastně to stejné, jak jsem to ukazoval. Máte nějakou funkci nebo metodu, která je PDF to image se to jmenuje. Tady máte i popis, z toho vám pak třeba Robot Framework právě vygeneruje tu dokumentaci. Máme tady natypované cestu, save folder a tak dál. A tady můžete vidět, že vlastně tady ta jednoduchá funkce nám vytvoří z PDFka během půl vteřiny lusknutím prstu nám vytvoří image. A s tím imagem my pak dál můžeme pracovat. Tady můžete vidět fits.metrix. FITS je právě ta knihovna PyMU PDF. Proč se to jmenuje FITS, jsem doteďka nikde nedohledal. Dokonce jsem se i ptal a bylo mi řečeno, že to historicky vzniklo. Takže ten člověk, co jako první psal tu knihovnu, tak asi už zmizel z projektu, ale prostě vy, když si naimportujete PyMU PDF do Pythonu, tak se to jmenuje FITS, jenom taková zajímavost. Pak my teda, když máme vykonvertovaný to PDF to image, tak my ho budeme chtít porovnávat, ty image. A teď vám ukazuju test case toho, nebo ten problém, kdy my nemůžeme přistupovat k těm PDFkům, že nám špatně čtou data, špatně se nám s nima pracuje, nevrací nám to validní hodnoty, prostě nám to špatně bylo vygenerováno a my jako testeři s tím jen málo kdy něco můžeme udělat. Řeknete, hele, mám to špatně vygenerovaný, pojďme to přepracovat. Já vám řeknu, hele, ten systém tam běží 15 let, my na to šát nebudeme, jo? To by nás stalo peníze navíc. Takže vy s tím musíte jako klasika testeři pracovat. V tuhle tu chvilku teda přichází to, že my chceme, když jsme si to přegenerovali do image, tak my ten image chceme porovnávat. K tomu máme hned několik možností. První, která je ta, že my použijeme OpenCV a NumPy, což jsou knihovny, která OpenCV nám ten obrázek je schopná převíst do pro počítač přijatelné podoby jedniček a nul do matic. A NumPy je skvělá matematická knihovna, pokud máte rádi matiku, rádi počítáte, máte rádi derivace, integrály a podobné věci, tak pak NumPy určitě znáte, pokud ne, tak určitě doporučuji. Je to jedna z nejzábavnějších knihoven v Pythonu. A bez ní si myslím, že stejně půlka projektu v Pythonu by nebyla taková, jaká je. Tak ten NumPy nám právě udělá to, že s tím obrázkem, který máme od OpenCV převedený, tak nám ho porovná. Já když potom najedu teda přímo na ten keyword create and compare vysvětlivky, tak logicky my vytvoříme nějakou areu z toho PDFka, která by v sobě měla mít obsahovat text vysvětlivky. A pak máme keyword check vysvětlivky, který by tady někde měl být, tady je. A to check vysvětlivky funguje tak, že veme dva obrázky, jeden ten původní, jak by to mělo vypadat, pak veme ten, jak to vypadá aktuálně a porovná je vůči sobě. Tady to je takový to nejprimitivnější používání, je to jenom převedení obrázku na jedničky a nuly a porovnávání, že tam není nikde žádná chyba. Tady to může mít v sobě určité nevýhody, protože si Šima vám tam teď říká, a to by se mohl blbě používat a tak dál. Takže my v tuhle chvilku jsme nasadili Tesseract a Tesseract je právě ta OCR technologie, která vám čte z obrázku přímo text. A je to AI, který máte nějak naučený, nainstalujete si ho na počítač, stáhnete si daný jazyk, který potřebujete a pak už to jenom spustíte a ono to funguje. Velmi jednoduše řečeno, ono to fakt takhle jednoduchý je. Máme přímo, když se vezmete od nás tu knihovnu, nebo od nás, no, je na GitHubu open source, takže si stáhněte, si můžete forknout a dělat si s ní pak, co chcete. A vy si teda vezmete z té knihovny, máme tam na to i keyword, vytvořili jsme si na to keyword, tady nahoru někde by to mělo být. Máme tam, že z toho image si vytáhneme nějakou větu, v našem případě to bude vysvětlivky, a porovnáme ty vysvětlivky potom, že to souhlasí s tím textem. To porovnávání pak už sám o sobě dělá robot framework. Takže tam je to pak o tom, že tady můžete vidět, převedu si PDF-ko na obrázek, vytvořím si
oblasti z té dané části toho PDF, kterou chci porovnávat, takže v tom suchu jsou to nějaké vysvětlivky na tom PDF. A pak, když už to mám teda vytvořený, tak to budu 100% chtít někde porovnávat a to je zase compare image vysvětlivky. Velmi jednoduše to funguje. A tady to je vlastně jakoby fungování, když používáte Tesseract. Když používáte PyMeO PDF, tak máte to štěstí, že k tomu můžete přistupovat na pozadí, k tomu PDFku pomocí skriptu a pak stačí dát zase jenom máme tam na to, prvně se zasekáváme, vždycky přemýšlel tím, co teď budu říkat, máme tam na to keyword, který se jmenuje checkword, ten bude tady. To, co tady vidíte, tak je tam nějaký argument, ty vy můžete předávat, že vlastně vytvoříte něco na způsob funkce v robot frameworku, kde vy mu pak předáváte přímo nějaký argument, my mu předáváme argument, text, který chceme kontrolovat a na jakých souřadnicích. Což je věc, kterou jsem nezmínil. Výhoda tady toho testování, který já tady ukazuje, je to, že vy můžete kontrolovat i protože se to přesně vyskytuje na daných souřadnicích. Nejste zaseklí jenom na tom, jestli to tam v tom PDFku je nebo ne, ale přímo řekneme, hele, na těchhle z těch souřadnicích, ukážu i přesně, jaký to jsou, na tadyhle z těch souřadnicích, takže na nultý stránce, na tadyhle z těch čtyřech souřadnicích, kdy vlastně my si tam vytvoříme obdélníček, kdy vememe levý horní, pravý spodní roh. A my na tady z těch souřadnicí, mezi tady těma souřadnicema, my tam chceme, aby tam byl nějaký buď přiznání, nebo třeba přiznání a tak dál, různý text. V tuhle z tu chvilku ono si to teda veme, tady můžete vidět, že nám to vrátí text z té array, takže to veme, ať je tam jakýkoliv, tak ho prostě veme na těch daných souřadnicích. A pak my už jen porovnáme, že ten text souhlasí. Pak když to pustíte, ten robot framework, tak robot framework se spouští, to můžete vidět tady dole v konzoli, robot include, to ičko je to include, TC06, je to protože já nechci vás tady otrávat tím, že se tady bude spouštět Selenium a tak dál. Takže vám ukážu zase jenom to TC06, to už mám taglý. A pak dám, že chci spustit tenhle ten soubor. Zrašně jednoduchý. Já to spustím. Teď můžete vidět, že se mi to teda spouští. Spustil se mi robot framework, teď už mi probíhají ty testy, na pozadí se mi spustil Tesseract, převedlo mi to ty PDF na obrázek a tak dál. A udělalo mi to tady potom nějaký log, který já teda otevřu. Když se mi teda nepřes... Jo, super. To takhle zdám, jste to viděli. A tady můžete pak vidět nějaký log. Máme tady, že se nám vytvořily obrázky, že se nám porovnaly vysvětlivky, že to sedí. Ty vysvětlivky, o kterých jsem mluvil, to bylo to porovnávání dvou obrázků, kde já jsem si vytvořil, z PDFka jsem si vytvořil obrázek a porovnávám ho s obrázkem, který už existuje. Většinou máte šablony k tomu, jak to PDF má vypadat, nebo většinou skoro vždycky. Nepřišel jsem na to, že bychom snad, nebo nikdy se mi nepodařilo přijít k projektu, kde by nevěděli, jak to PDF má vypadat, nebo by neměli nějakou reálnou ukázku. Když tu reálnou ukázku máte, tak jste v suchu a můžete používat i tenhle ten způsob a můžete se úplně vyhnout Tesseractu. Tady můžete vidět, že vlastně ten text je shodný. Kdybych třeba tady uprostřed textu přehodil jednu čárku, tak už mi to failne a tady na pravé straně bych měl červeně označenou tu chybu. Pak tam máme read text from image, to je, že třeba pak čteme z toho daného obrázku ten text, můžete vidět, že jsme tam přečetli přiznání a to nám porovná, že to tam doopravdy bylo. Mám tu i nějakou chybu, a to protože jsem porovnával dvě PDFka, které nebyly stejné, to tu mám na sval, abyste si měli představit, jak to vypadá. A tady vidíte ten chybový soubor, že třeba tady bylo zřejmě špatný čísla, bylo tam o jedno navíc a byly úplně jiný. Můžete tady vidět, že tady jsem taky změnil nějaké datum, chybí nám tam název toho poplatníka a můžete vidět, že nám ještě tady jsme to mělo přehozený, že najednou mám zaškrtlé ne, najednou mám zaškrtlé ano, takže tam vidíte tu rozdílnost. My máme i to, že nám to třeba i spočítá, jak velká rozdílnost pak na těch obrázkách je.
se taky pak dá už zapnout, že se to i tady zobrazuje, anebo se vám to rovnou zobrazuje v konzoli, což můžete najít tady. To kouzelné číslo znamená, že ty obrázky jsou k sobě podobné z 99%. Takže když vám někdo řekne, hele, na 99% je to PDF stejný, tak vidíte, jakože může být klidně stejný na 99,99%, ale ta jedna chyba tam může být. A ta chyba vás pak může stát peníze za tu firmu. Tak, tohle to bylo tak nějak k testování PDF, jak nějaký velký high level, abyste jenom jako viděli, jak my jsme přistupovali k problému testování PDFka, když jsme měli vlastně špatně dogenerovaný PDFko, že jsme si to museli převíst na obrázek a z toho obrázku pak buď tahat ten text pomocí Tesseractu a nebo porovnávat natvrdo ty dva obrázky a pak když jsme měli klid, že jsme se k tomu PDFku dostali, tak jsme mohli používat knihovnu PyMU PDF, která k tomu asi přistupuje zezadu, prostě skrz skript. A přes ten PostScript k tomu přistoupí, vytáhne z toho ty data, který potřebuje a porovná. Ještě jsem zapomněl říct, že PyMU PDF má výhodu oproti zase jiným knihovnám, že dokáže vytáhnout text i na určitých souřadnicích, nebo jen z určité, třeba mu dáte, že chcete jenom z pátého odstavce vytáhnout určitý text a ona je to schopná udělat. Proto jsme proto zvolili tu PyMU PDF. Tohle je tu knihovnu VirtuAI, kterou tady vidíte, tak jak už jsem říkal, je ke stažení na GitHubu, takže si ji každý můžete stáhnout, popřípadě forknout a můžete si s ní pak hrát. Tyhle ty testy, které jsem ukazoval, tam taky jsou. Máme k ní i nějakou dokumentaci, která vypadá takhle, ale rádi bychom pak už tam zapojili i novou dokumentaci od Robot Frameworku, protože kdo neví, tak Robot Framework teď vyšla nová verze, která má teď mnohem hezčí grafiku a je mnohem přívětivější, než byla ta stará. Máme tady popsané keywordy, popřípadě pod Quick Start můžete najít i nějaký jednoduchou guidu, jak to rozpohybovat, nainstalovat a jak spustit pár základních testů na porovnávání nějakých obrázků. Takže ode mě je to teda všechno. Díky za pozornost.